Chrantec na rádiu Krokodýl. Nepitelná oblíbená rubrika na Krokodýlu. Máme tady našeho specialistu Honzu Žanka Hlaváčka. Takže zdravíme, zdarec Žanku, co jsi pro nás připravil na dnešek? Co se ptal posluchačů v Brně? Ahoj. Příjemný den, mládežníci. Dneska vám holku do placu frázu, nebo spíš dotazník, když borec přijde někam a řekne, jsou tady nějaký volný židlochovice? Volné místo? Místo k sezení. Jestli je tady volno u stolu. Jsou to volné židle? Krokodýláci, myslím, že jste velmi dobří. Zhodnotí to taky specialista Žanek? Já si myslím, že určitě jste uhodlí, že jsou tady nějaký volný židlochovice, znamená, je tady nějaké volné místo k sezení. Říká Honza Žanek Hlaváček. Žanku, díkec, zdarec a rychlý pozdrav směr Holasice, tam jsem vyrůstal. Za nimi jsou 1 kilometr Vojkovice a pak židlochovice. Takže do židel další hitovka Sigala Sweet Labin. Ať vám židlochovicích volno, nežli nevolno. Rádio Krokodýl.